Čau lidi, já vás vítám u nového videa ze hry Brawl Stars teda. Jsem tady na mém hlavním účtu, mám tady 32 000 pohárků a mám na vás otázku. Mám udělat na tenhle účet, jakoby nový účet, udělat úplně nový, aby jsme začali znova tady spolu. Za chvilku nám tady začínají stardropy, shop nový. Máme, jo, tady ty oferky, to já mám napsat z gemu. Nevím, koho dneska budu hrát, ale počkáme si na start, nebo nemusíme, tak dáme jednu rozehřívačku, ne. Takže si vezmeme třeba Serge a na to. Tak jo, počkáme si, ať se nám to načte. OK, Mortis Otis Rico. To je zajímavý. Tak jo, ale my bychom je mohli dát, my máme Dynamika. Hihi. Dynamik. OK. A v kole, hej, já nenávidím tady ty lidi, úplně nenávidím. Úplně hrozný. Tak jo. Tak jo, tady zabijeme, zkusíme hezky. Hezky náš Mortis. Tak jo, nahrajeme mu. Teď ho tady pušneme, tady toho Rika. Teď jumpnem. Tak mě zabil, no, hezky to udělal. A my už bychom tam měli být aspoň Dynamite. No tak nic, no, to tam zandal. Tak jo. Máme tady další kolo. Už prohráváme 1-0, to nevadí. OK, tak tady tohle je zajímavá hra. Jsou celkem dobří proti nám. Zabili mě, nevadí, stává se. Let's go, Dynamite to chytil. Tak jo. Let's go, kámo, ten náš Dynamite je dobrý, tak jo. Přeskočíme přeskočíme, nechce se mi chodit pomalu. Tak jo, let's go, hezky. Let's go, hezky. Hezky gio. Mortis, to je jedno. Tak jo, tam ještě tady tohle, potom budeme mít možná i start drop, už uvidíme. Tak jo, tady trošku vystří, OK, oh shit. OK, nice. OK, a nežije náš, dobrý, hrozně to bolí, ale. Tak jo. Mortis je tady, je tam, na to vím, ale nevidím ho. Ten štít jsem použil zbytečně. Nevadí. Tak jo, hej Mortis to doufám dorazí nějak. Hezké, Dynamik to hezky zachránil. Tak jo, jdeme dál. Let's go Dynamik. Jdem, push. Já jsem levej teďka, ještě, že jsem si dal tu rozehřívačku, to by dopadlo. Nevadí, kámo. Dynamik by už měl být ready, takže takhle no. Nevadí, když tak omluvte můj hlas, protože já mám trošku rýmu, takže točím to i nemocnej. Tak jo, defeat. Doufám, že, no my jsme prostě prohráli, takže stejně, tak jo, nový event. OK, nový, OK, dobrý, free shop, kažte. OK, 5 kreditů na čaka se hodí, ještě na čaka, no, ale jsem už daleko. Kažte mi to, tak já teď odehraju 8 her a ozvu se vám, až budu, až to budu mít splněný, jo. Takže tak, budeme si tady nějakého dobrýho brawlera. Budeme si tady třeba Nany. Tak jo. Ozvu se vám, až budu mít 8 winů, takže zatím čau. První ven. Omylem jsem dal exit, takže tady máme start drop, už jsem na to jednou klikl. Už dlouho mi nic nepadlo. Já jdu na další hry. Dáme to teda postupně, no nakonec, to nevadí. Tak jo, tak druhý ven, třetí ven, čtvrtý ven, pátý ven, šestý ven, sedmý ven. Máme zde 8. a poslední ven, takže měli bychom mít 8 ven, takže máme další start dropy 2, tak jdeme na opening. OK, super, to je nic moc, actually. Čekáme si, až se nám to načte. Mezi tím se vysmrkáme, všichni, hashtag smrkání. A další, kam mě nic nepadá, actually. Coiny, OK. 43 pohárků, to je Kámo, mě chybí jeden pohárek, budu mít tady ty kredity. To je actually crazy. Pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like a odběr samozřejmě. A děkuju za sledování. Byl bych rád, kdyby jsme hitli 300 odběrů. Už to utíká.
a prostě hitli, no. A další video vyjde možná hned až za zítra možná, nebo pozítří. Uvidíme. Tak zatím čau.